Když to vytahujou, pauze máš. Páro, musí to jít dopředu, když já půjdu na vás. Vytáhnou čtyři hráči, tak musíte se vepředu hodně poprát. Drží dál. Pojďte ještě jeden znova! Co to se měníte góly? Teď dali zase. Ale je to jenom z toho, že si asi chcete. Oni se vás vytáhnou a vy se zadete s nákopem a jdete do rozehrávky. Kvůli na to musíte reagovat, když se na vás vyběhnou. Prčit.